vám tě při sledování našeho prvního dílu podcastu, který se jmenuje Plaváček Anet, vše o životě a o dětech. A já bych chtěla vlastně moc poděkovat Veronice, která je iniciátorkou tohoto projektu, tohoto podcastu, bez tohoto těch témat, které tady budou, protože přišla se svým miminkem k nám do kurzu v Plaváčku, a protože jí to zaujalo a mohla vlastně se zavnímat, o co vše tady jde a o co nám jde, tak jí napadlo, protože sama dělá podcasty, to o tom Veru pak určitě řekneš, a tak vlastně jí napadlo, že by ty myšlenky měly jít dál. Takže já bych ti chtěla předat slovo jako té, která vede ten podcast, vlastně za tu linku. A zároveň bych chtěla moc poděkovat, protože já jsem vždycky vděčná za někoho, kdo přijde s tou iniciativou, která pak může tvořit dál. Takže, je to moje. Tak já vás taky všichni vítám u tohohle úplně prvního dílu podcastu Plaváčku. A já ti děkuju za slovo a za prostor pro mě. A já bych teda za začátku řekla, proč vlastně mě to napadlo. Já teda do Plaváčku chodím teďkon už s 9měsíční dcerou. Začala jsem s ní vlastně, když jí byly čerství 3 měsíce. A vlastně mě překvapilo, jak to tady všechno a celý funguje. Protože já jsem si to moc jako úplně asi dohloubky nepročítala, všechny ty informace a tu metodiku, která tady takhle funguje. A zaujalo mě, že tady vlastně po tom plavání následuje i ta sauna, i ty masáže, že to mělo jako něco navíc. Ale to jsem vůbec nevěděla, co mě po tom plaváčku čeká. A musím říct, že už od té doby, od toho začátku, tak jsem měla opravdu pár těžkých chvil, kdy se mi spustily hodně velké emoce v bazénu a vlastně už v tom prvním kurzu, který jsme začínali, tak jsem prostě chtěla odejít a chtěla jsem skončit a vůbec jsem tam nechtěla být a jako prostě přišlo mi to úplně na hlavu, co provádím svýmu dítěti, že ho tady topím a že co jsem to za matku a tak podobně. No, bylo tam jako pocitů velmi mnoho. Ale vlastně díky tomu, že tady jsou tak úžasné lektorky, které jsou nejenom proškolené, ale vlastně si prošly vlastně i tou zkušeností s těma svýma dětma, tak jsem dostala takovou otevřenou náruč, takovou nádhernou péči, která vlastně potom nastala, protože potom vlastně po té lekci tak se vždycky jde do té sauny, kde se můžeme my sami ptát na otázky, jak to všechno probíhalo, jak jsme se cítili. A já jsem s lektorkou dokonce i mluvila potom po telefonu, protože mi to sama nabídla, že kdybych ještě potřebovala, že jsme tam otevřela téma a potřebovala jsem ho ještě nějak zpracovat, nevěděla jsem, co s tím, tak jsem dostala i nabídku ještě toho hovoru, což mě teda hodně pomohlo. Ty ještě v lani děláš tady taková jako setkání na různá témata a já jsem tady na pár z nich byla a právě tam vlastně vznikla asi taková ta tečka toho, že bych se moc přála, abychom tohleto šířili dál, protože já jsem prostě na tom kruhu seděla a úplně jsem zírala a já jsem si říkala, já bych ti prostě dala mikrofon, ať se to tady rozhlásí do nějakých amplionů, aby to tady poslouchali všechny rodiče nejenom v České republice, ale na světě. A tak jsem si říkala, prostě musíme jít do toho a vlastně potom takhle vzniknul ten nápad a moje nabídka, že bychom mohli udělat takové nějaké rozhovory, aby se vlastně širší veřejnost dozvěděla o tom, přesně jak jsme říkali, už o výchově, jak pracovat s dětmi, jaký s nimi vztah a tak podobně. Tak doufám, že ti to taky kratší příběh na úvod stačí. Super. A teď teda přejdeme asi k tobě, protože ty jsi celý Plaváček založila. A mě by zajímala teď tvůj příběh, jak ty jsi se k tomu dostala, co jsi dělala předtím a co tě vůbec k tomu vedlo
aby se ležela plava? No asi i voda, protože jsem opravdu od malinka plavala i závodně. Pak teda jsem hrála basket, jako už víc, protože už jsem se v té vodě neměla kam posouvat v tom plavání a já jsem hodně na výkon, aspoň teda jsem hodně byla na výkon, protože jsem i tělocikářka, takže tam ten výkon byl takové to hlavní a mě to hlavně obrovsky bavilo. Pro mě je prostě to, že můžu zamakat a že prostě se můžu dát do těla a říkala, že jsem pak úplně jako wow, tak to bylo pro mě takový života budič, součást mého života. A vlastně jsem v tom pořád žila, pořád tam bylo, fungovalo. A pak jsem narodila syn, když jsem byla 24, na vysoké škole, na Vytrolíchově, ve Štěpráku. A to bylo úplně super, protože kdybych Matýska neměla, tak možná jsem dneska úplně někde jinde. Úplně by všechno bylo jinak. Jsem díky Matému jsem si udělala kurz na plavání dětí, která byla ta možnost na fakultě. Ale nikdy by mě nenapadlo, že já budu jako takhle plavat, že to bude to moje hlavní a že vlastně to je takový moje životní poslání a radost a úplně, že mám fakt to štěstí, že dělám to, co mě neskutečně naplňuje a baví. A úplně to vznikalo tak spontánně, že se ozývaly pak maminky z jiných měst. My jsme se domluvili někde ve městě, že by chtěli plavat a plaváčka. A před těmi lety tam nebylo tolik plavání, takže jsme museli hygienu a všechny ty věci a schánět bazény. A to vlastně teda funguje doteď, protože teď zrovna vznikají České Budějovice díky Barunce. Která dlouho jezdila za mnou Karlovy Vary, takhle vznikly vlastně z Vysočiny, jezdily holky teda z Karlových Varů na Vysočinu se školy. Že vlastně mám pocit, že ta myšlenka je sama o sobě tak silná, že k sobě jedna přitahuje fakt skvělý lidi, protože musím říct, že to jsou klienti, plavačky, prostě všichni lidi kolem nás. Nějak mají, víš, ten záměr opravdu si to užít, to mateřství, a jít do hloubky a jít trošku jako ještě dál, jo, nejenom na tom povrchu, protože i na té vodě vlastně neučíme plavat nad vodou. Protože když se zanoříš do té hloubky a zanoříš se do té vody, tak tam to je. Tam je úplně to, ten časoprostor úplně jiný. A proto ty děti, které si projdou i tím pláčem a těma vzdorama, tak milujou to být pod vodou. Prostě to pak ty děti nemůžete dostat z vody, ale jsou furt pod vodou. Protože tam je takové to. No a tak vlastně úplně jako já sama koukám za těch 30 let, víš, jako takový vždycky jenom úplně sedím a říkám si, to je prostě úplně halus a úplně bomba. Vlastně kam jsme mohli až dojít a myslím si, že opravdu to všechno je díky vodě. Já jí můžu přestanu děkovat, protože ona mě provází úplně vlastně pořád. Je to médium, do kterého když se zanořím, tak úplně všechno zmizí. A když můžu být hodně unavená, včera jsem plavala 5 skupinek, byla jsem 3 hodiny ve vodě a mohla být tam i další 3 hodiny. To úplně všechno ztrácí, takže je to fakt jako obrovská láska, která vlastně tam je. A jsem i hodně vděčná, že vlastně vůbec právě rodiče si, víš, jako i těma všema emocema jako ty, protože to já tomu úplně rozumím. Vlezeš do vody a fakt ty emoce jsou tam okamžitě, protože to v nás vyvolává věce, kterých ani nevíme. Takže já jsem se k tomu dostala do plaváčka skrze vodu. Jsi mě zavolala. Moc hezky, děkuju za tvůj příběh. Takže můžeme třeba rovnou přejít k tomu, teda, jak to tady funguje. Jaká je ta metodika? Protože já bych řekla prostě, že to není jen tak nějaký cákání a plavání ve vodě pro děti, ale že, jak jsi sama říkala, tak to má obrovskou hloubku. Tak jestli bys to mohla... Určitě. My jsme začínali, když jsem se učila těma před ty lety, tak jsem se učila polívat hlavičku kelímkem, říkat signál, a on má tý signál ready go signál, protože jemu že teďka vlastně už mu bude 32. A
plavačky jsme měli suchou hlavu, sauna nebyla, masáže nebyly. A vlastně se takhle plavalo. Měla jsem obrovské štěstí zase, že jsem se dostala k pobytům paní doktorce Veselské, prostě naprosto úžasná žena. Taková, víš, taková ta fakt stará paní doktorka, ona už ty krása byla v důchodu. Taková ta babička z Boženy Němcové, úplně neuvěřitelná žena, která dělala pobyty pro děti chronicky nemocné. A já jsem s ní začala jezdit do Itálie a do Chorvatska. No a tam vznikla vůbec jako to, ta myšlenka těch pobytů. A v roce 1999 jsem poprvé jela jedna do Krkonoš. No a když jsi týden s těma lidmi na pobytu, tak jim týden nemůžeš polívat hlavičku tomu děťátku. To je prostě dost nemožné. Takže jsme šli prvodu třetí den. No ale pak jsem se setkala s technikama z Ruska, od Ani Goršiny, od Igora Čarkovského, který prostě je úplně fenomenální, protože on vlastně zachránil před 40-50 lety svoje dítě, tenkrát kilové, vlastně vodou. Tím, že ji potápěl, otužoval, tím, že s ní lítal, takový cvičení dělal. A mě to fakt dost fascinovalo, protože mně přišlo, že to je technika, která nám teď tady může obrovsky pomoct i pro zdraví děti, to úplně jedno. Protože nám může pomoct děťátku postavit svoje těličko do těch správných pohybových návyků, dát mu to dobrý dýchání, protože spousta dětí fakt době dechá, nedechají do bříška, dechají vám do bránice. Proto ty děti mají problémy s potápěním velmi často, protože prostě plazou jazyčky a opravdu mají velké napětí v tom krčku. A my to vidíme, že to chceme dělat jinak. Takže pomoct těm dětem v tom. A díky Igorovi jsem se na to podívala a Aně úplně jinak. Zjistila jsem si, pak ještě formou endogenního dýchání jsem jela do Jeseníku, do lázní, se podívat, jak to dělají tam, jak tam pracují s dětma. A zjistila jsem, že může potopit děti hned. Že ten signál vlastně je takový nácvik pro nás, pro rodiče, že aby my jsme teda jako teď na povel, my řekneme tou rybou a můžeme teda jít pod vodu. Protože i rodiče dost často říkají, zavři pusu. No včera jsem to řešila, nadechni se. Nemusí říkat nadechni se, děťátko to ví, že se má nadechnout. To je úplně obrovský instinkt, který tam prostě máme, když plaveš a někdo tě stáhne pod vodu, tak se neutopíš, to není možný, to naše tělo je tak moudrý, když si to vezmeš, že to je jako, to je prostě, co dostane voda sem a okamžitě zadržíme dech, to prostě nemůžeš se nadechnout pod vodou. Můžeš vdechnout kapičku a zakuckat se, která ale jde do hltanu, to nejde prostě nikam jinam. A voda do plic nebo děťátko se fakt utopit může až po opravdu velmi dlouhým čase, minimálně 8 minut, kdy už tělo vyhodnotí, že fakt tam není kyslík a jde tělo do bezvědomí. Pak teprve se otevírá záklopka a pak teprve jde voda do plic. Což v té společnosti vůbec se neví, jo. Prostě je tam panika, že děťátko je pod vodou prostě dvě vteřiny, jo. Se utopí, jo. Takže my vlastně boříme tyhle mýty, jo, že to vůbec tak není a potřebovala jsem to právě hodně zvědomit sama sobě a pak holkám, takže jsme plavačkám, takže jsme vlastně šli skrze tyhle ty postupný vlastně informace k tomu, že můžeme to děťátko hned potopit, jo, že vlastně není problém. Ale teda byl to hustý proces, protože opravdu to vůbec nebyli zvyklí, že jo, rodiče bylo v informačním poli, to nebylo, to že nás koukali úplně, že jo, protože děťátko nebylo připravené, oni nebyli připraveni, takže proto teď prvně rozdýcháme rodiče, rozdýchá se rodič, který zjistí, jak on to má s tím dechem, jestli to dokáže vydechnout pod vodou a nadechnout se nad vodou, protože sama víš, že to vypadá strašně jednoduše. Ale je to fakt velký, jo. To je jako taková opravdu jednoduchá věc, nádech a výdech. Prostě vydechnout nosem, pusou, otevřít oči, jo, nebejt tam v té křeči, jo. To je prostě mega velký, takže my potřebujeme rodiče, aby se vlastně opravdu oni dokázali v té vodě být uvolnění a pak teda ve chvíli, kdy jsou připraveni, zase mají tu volbu, jo. Někdo cítí druhou lekci, někdo to je zase na každém, nikdy ani už teďka nebereme
děti rodičů. Dřív to bylo tak, že jsem já potápěla děti, rodiče čekali, koukali. Teď z 90% už si rodiče potápí sami, protože to je fakt jako jejich interakce, jejich věc. Je to teda náročnější, si myslím, pro ty rodiče, protože to teď svoje děcko. To je velká výzva. Proto je tam, víš, jako pak i ty další věci, kdy právě o tom s nima hodně mluvíme, protože to je moc velký. No ale aby se vrátila k tomu, jak to prostě vzniklo, takže jsme začali děti potápět dřív, no a na pobytech vznikla ta sauna, jsme začali chodit do sauny, protože tam byla a masáž, protože jsem se v roce 2000 udělala ojemčí a špové kurz. A vlastně jsme byli jedni fakt z prvních, který vůbec jako jsme o těch masážích tak mluvili a tak jsme je propagovali, protože myslím, že to přijde úplně samozřejmě, jako úplně jasná věc, jo, ale to vůbec, jo, to bylo prostě, jo, to jako ne, to je zbytečné. Takže to byly úplně, jsme tak vysvětlovali pořád a to. Takže zase vznikla takhle úplně spontánně ta za nás teď jedinečná trojkombinace, která je plavání, bazén, sauna a masáž, ale každá je nesmírně důležitá. To je opravdu jako, to je tak propojené, úplně jsme pak zjistili, že vlastně už to ani neumíme jinak, jo? To už ani nejde, nemůžeme vůbec dělat jinak. Protože v té vodě, když pracujeme, makáme, že je tam prostě ta akce, je tam pak v té sauně si můžeš sednout, oddechnout si, že jo. Když přijde ta studená voda, takže to člověk trošku si ještě neoddechne úplně, jo. No, ale může to vypustit, může tím tělem, že jo, děťátko, až se spotí. Ty větší děti už říkají, už kloužu, už můžu ven. Že mě nepustíme, když kloužou. Když pustí prostě tu šťávu, aby to mělo ten smysl. A vlastně pak ta studená, která je taky velkým fenoménem a tématem, že? Protože studená voda, to je nekomfort velký. Ale přitom ta studená voda je tak léčivá. Lidstvo se moc neposunulo díky teplé vodě. Naopak, když ta studená voda ty lidi obrovsky motivuje, je to tak obrovský katalyzátor prostě energie. A ve chvíli, kdy se zanoříme, spláchneme i hlavu do té studené vody, tak srdce udělá vum, že jo, prostě kyslík se dostane úplně do celého těla, prokrví se úplně každá část prostě opravdu toho tělíčka, dítěte i nás. A zároveň se uzavřou takové ty obaly, díry kolem nás, vždycky vnímám, jak se úplně takhle zabalíme do takového úžasného obalu, vyčistí se tam tolik věcí. A my můžeme úplně si pak lehnout do roviny, to teda taky je taková věc, kterou se snažíme hodně zdůrazňovat, jo, ale ne každý mu se na to přijde, ale když to pak ty lidi na to přijdou, tak už taky nechtějí, na to je takže lehnout si na záda, kdy si fakt, když si to vyzkoušíš, jak si srovnáš hlavu, srdce, pánev do jedné roviny, že nemusí to srdíčko pumpovat, jo, když sedíme a úplně uděláš to. A to najednou, to je tak blažený stav. Naše děti, ty velké, které saunujeme i školáky, tak ty úplně si to vyhledávají, protože říkají, já lítám, a prostě chtějí lítat, jo. Pak ten pocit chtějí zažít, ale k tomu se dostaneš jedině skrze ten nekomfort, skrze tu studenou vodu, že když se ti tam fakt nechce, jo. A pak vlastně, když po té sauně si spočineme, a učíme děti odpočívat, což je někdy hodně náročné. A když ty děti to mají pravidelně a rodiče vydrží, tak ty děti to úplně vyžadují a úplně jsou na to nastavené. No a pak ta masáž, která to vlastně úplně uhladí, uzavře to, pohladíš to tělíčko, svoje dítě, ošetří se ta kůže těmi oleji, což je skvělý, protože jsme ve vodě, že v sauně, jsou krásně otevřené pory, protože ten olej by vždycky měl být z vodou nebo na mokré tělo. Takže vlastně krásně se ta kůžička úplně vyhladí a zároveň tam je taky to zakončení, to pohlazení, už to vyrovnání všech těch emocí a všech věcí, které tam jsou. A my tam jsme zase jako podpora, jako pro ty rodiče, že mají ten bezpečný prostor, že tam nikdo nehučí, že prostě si fakt můžou úplně spočinout a úplně jenom
jenom bejt. Takže postupně těch let jsme zjistili, jak vlastně v tomhle je ta síla. Hodně teda prosíme rodiče, aby z toho nezdrhali, protože dnešní fenomén je zdrhání, že jo? Protože když je nějaký nekomfort, tak hned už, že jo, to ne, to ne. Jemu se to nelíbí. Taková vážka. Takže zkus vydržet, zkus mu to ukázat, protože když z toho zdrhnete, to jako děťátko to pak dostane do svého systému a je pro něj těžký pak u něčeho vydržet, protože prostě mám v sobě zakódovaný, že radši z toho pryč. Takže vlastně ten přesah toho, že projdeme si vlastně tyhle ty tři věci, je právě v tom, že potom je ten blažený stav. A když si děti dají do svých informací, že i když se mi fakt nechce a hořu to a všechno, ale pak mi je hezky, že víš, jak malá potom je úplně... Je spokojená. A je blažená. Víš, jak to miluju ten pohled na ty děti, jak úplně to vidíš na těch. A já taky upřímně. No jasně, jasně. To je spokojenost prostě všude přítomná. Ano. Že já to sama miluju. A ještě jsem chtěla jenom dodat, protože jsem hezky odpověděla i na pár otázek, na co jsem se tě chtěla zeptat, ale řekla jsi hezky i ty benefity, všechny, tak potom ještě budeš prostě k tomu něco říct. Ale jak jsem si prošla sama opravdu tou těžkou situací, a říkám, nebyla jedna, tak vlastně já jsem si to v sobě jakoby nastavila tak, že jsem průvodce nekomfortem. Tak se mi to jenom tak líbilo, že vlastně taky když jsem se v tom jako necítila, nebo když tam přesně byl nějaký ten prostě někde, kde to dřelo, kde jsem přesně si říkala, že jí přesně jako topím a že ona je prostě chudák a že jí jako trápím, tak vlastně, když jsem se potom postavila jako do téhle role průvodce, prostě já ti tady pomáhám, já jsem tady s tebou, já vím, že je to nepříjemný, ale prostě já to dělám pro tebe. A vím třeba, který polohy jako nemá třeba moc ráda, kvůli tomu bříšku právě, tak prostě jí to třeba i říkám a mám to sobě jakoby takhle nastavený. Takže i když některý prostě ty lekce jsou v pohodě, někdy prostě jsou tam jako velký emoce a pak je to zase dobrý. Takže když už jsem jako viděla, vlastně to se nesojdu toho, že to jednou je prostě nahoře, jednou dole, ale vidím na ní, že jí to jako obrovsky pomáhá, že se to líbí i mně, že to je náš společný čas, kvalitně strávený, že nás zbližuje. Nejenom to společné plavání, ale potom se sedneme přesně do té sauny, miminka se většinou koje, my tam tak jako debatujeme, a potom když jdeme přesně na ty masáže, tak ten společný čas toho doteku je jako k nezaplacení. A myslím si, že i my dospělí jsme, takový máme málo toho doteku prostě. Jo, máme ho málo. My ženy prostě potřebujeme, aby máme to rádi, že když nás někdo hladí. Takže tohle jsem ještě chtěla říct takhle z osobní zkušenosti. Jestli chceš teda ještě něco vypíchnout z těch benefitů, třeba toho plavání, nebo otužování, sauna, masáže, co bys chtěla ještě k tomu třeba říct? My jsme tady byli hodně. Vždycky vypíchneme něco, protože to je, že bych se mohla zastavit u každého, prostě u každých těch věcí. Primárně, co si myslím, že je benefit, a což je super, kdyby si zvědomil, a my se o tom bavíme s rodiči, než k nám jdou, je to, aby to dávalo smysl. Protože to, že nám to dává smysl, my co to vlastně děláme, tak to je prostě základ úplně všeho. Proto se ptáme rodičů, jako proč chceš vlastně plavat se svým dítětem? Proč? Co od toho očekáváš? Protože to je obrovsky důležitý, protože když každý to máme jinak. Někdo chce, aby se dítě nebálo vody, někdo chce fakt jako, že ze zdravotních důvodů, že dítě jako potřeba posílit tělíčko. A někdo vlastně neví a zjistí to až posléze a pak mu to začne dávat smysl. Ale ve chvíli, kdy někdo se dostane do té situace třeba jako ty a nebude mu to dávat smysl, tak to nezvládneš, tak to vlastně nevydržíš. A my se právě snažíme vás motivovat jako rodiče v tom, aby právě jste viděli ten smysl, který v tom je. A ten vlastně ten smysl je nejvíc jako zatím, jo? Protože já miluju to slovo přesah, nebo takový ty, jenom se o tom bavili, tu hlubinu a tak. Co je zatím?
už jsem tak daleko, že moje dcera, protože mám ještě dceru 18 letou, tak Arča si vytatovala na ruku, že já bych to neřekla špatně, ale ona to má anglicky, jo. Ale že prostě ty věci jsou právě zatím, jo. Že hledej to, co je zatím, že všechno v životě má smysl a prostě dívej se dál. A to ona teda vnímá neskutečně, ona, i když já mám nějaký svůj výjev, co se děje, tak mě to výborně vrací. Mami, nezrhej. Co se děje? Nic. Mami, co se děje? Nic. Mami, co se děje? Co se stalo? Co se stalo? A už to ze mě leze, že? Protože ona mě nenechá z toho zrhnout a chce vědět, co je právě za tím. Co spustilo to, že já teďka takhle reaguju, že nevidí to, že by si vzala to, že ona je špatně, ale vidí právě, co je zatím. A to byla teda, to jsem úplně vděčná, protože to byla jedna z věcí, na které mě v její výchově obrovsky záleželo, aby hledala ty odpovědi, aby hnedka se to nestáhla na to ublížení, když na ní někdo houkne, tak ona jako co udělala špatně, ale aby opravdu se na to zkusila podívat jinak. No to jsem hodně vděčná, protože to vlastně děláme i v té vodě, víš, jakože vysvětlujeme, proč děláme teďka ten prvek, co je za ním, jaký má smysl, kam nás to vede, proč miminkům ohýbáme hlavičku při vlastně tom delfínku, při tom odrazu, že to je opravdu nácvik na šipku, že to je zároveň povolení hlavičky, která je potřeba jít do pokory, protože dnešní děti jsou neustále v téhle pozici, jo, ty miminka. V téhle pozici, to prostě, ale to nemusí být nošení děťátka v šátku vepředu nebo v nosítkách, ale prostě to už je tak v tom informačním poli, že pro ty děti je tenhle, pro půlroční miminko, ještě menší, je tenhle pohyb úplně primární, mají ho takhle zafixovaný, což je obrovský napětí v krčku, ramena jsou v tenzi, ruce jim ani nenatáhneš ty děti. Já jsem teďka měla individuálku s děťátkem, já jsem s ní pracovala a ona úplně tady, jak z tohohle, víš, jak to drží, tak úplně tady ta ručka, já jsem o to masírovala, tak teda trošku se ozval hodně. A já říkám, pojď do toho, pojď tý mamce, pojď, tady mi to polo, protože tady máš linku, tady máš dráhy, které potřebují takhle hezky fungovat. A teďka ty děti, když jsou v té tenzi, protože oni už mají takový problém udělat kubičko. To zbalení se do kubičko, děláš C-čko, zádiček, u miminek, dneska nevidíte. To dneska není. Tady tam ty děti mají z těch autostoveček a ze všem mají tady placky úplně. Už ta hlava a krk jsou prostě v obrovské tenzi. A to děťátko, když tu hlavu ohne, tak má ty ramínka furt dozadu. Vůbec nepamatuju. To se teďka během posledních 5 let obrovsky změnilo. Jak ty děti opravdu jako pracují se svým tělem. Já to nechci hodnotit, že to je dobře, špatně, že to tenkrát bylo lepší. Vůbec ne. Já to dívám. A dívám se na to, že ty děti ale zároveň jsou víc dráždivější a že tam nemají právě ten klid, který nabízí klubičku. Protože když uděláš prostě to klubičko, že když se zbalíš, prostě do toho zkoulíš se, tak povolíš ten krk, povolíš tu kontrolu. Tady si prostě se zmírní to napětí v tom krčku a to miminko může úplně jako wow, spočinout, tak je držíme ve vodě, víš, v tom klubičku. Tak to jsou polohy, které jsou pro to děťátko úplně báječné, ale dnešní děti se tomu hodně brání, protože mají ty zvyky, jo, mají zajetý ten zvyk a v té vodě já miluju i to, že to přepisujeme a zase právě vysvětlujeme rodičům ten smysl, proč se to dělá, proč vlastně je to pro to děťátko tak důležitý právě zabrat tím bříškem, povolit to bříško, nebo naopak ho ty všichni břišní svaly prostě zapnout, aby ty to držely, ne to napětí v zádech, jo, jak oni to pak tahají těma zádama. Že tam těch benefitů a těch věcí je tolik, který ani vám jako rodičům nestačí vůbec říct, jo, protože toho je strašně moc, ale jako přejeme si, abyste vycítili, že víme, co děláme. Že víme, co děláme, až zatím vidíme to, že to děťátko, když se to tady zpracuje, tohle povolí, že se ono nejen že se bude líp cítit ve vodě, ale líp se postaví na ty nožičky, postaví se do té síly, srovná se to svoje tělo.
a bude to základ, který mu už nikdy nikdo nevezme. Protože my si fakt strašně málo tady uvědomujeme, že naše tělo vnitřní drží ten vnitřní skelet, jo? Ten střed toho těla, to jsou ty svaly kolem té páteře, kolem těch vnitřních kostí a všech těch věcí, které to drží. A pak máme vnějšek. A ten vnějšek, s tím můžu já teďka dělat něco. Bohužel teda nedělám, ale můžu. Ale já mám tak silně posílený a zafixovaný ten střed, protože jsem fakt vrcholově sportovala a makala jako děcko. Že udělám věci, kdy s rodičema jsem dělala, že zlehu si sednout, prostě během na volném prostoru. No tak já si sednu úplně bravorně, ale která mladá kočka to neudělá, že jo? Protože prostě tam mě drží ten vnitřek. A já to říkám všem, makejte s nima, protože ty děti tohle budou mít, k čemu se už jako dospělý dostáváš velmi těžko. Přes fyzioterapii bylo velmi těžko, ale jako děcko to máš úplně takhle. A ve chvíli, kdy tam nastavuješ ty správný dráhy a to dítě opravdu jde, nejenže děláme la, hold prostě do toho hrábnem, že tam opravdu je ten, je ta práce, jako je to náročný. OK, přesně jak jsi říkala, že má někdy pracujete, někdy si hrajete. Já to taky těm dětem vždycky říkám. Tak, Františku, teď jdeme pracovat. Teď prostě mápneme. Teď pojde pár. Teď zamakáme a zase budeš odpočívat. A opravdu, víš, jako dám těm dětem opravdu do těla. Minko, zase jedno miminko, takhle oni zvednou ty očička, jak se dostávají do té alfy, když se dobře rozdejchají, tak jsou krásně v alfě. A teďka to dítě už se pojde. A miminko, ježišmane! Ale je teďka úplně blažené. On se teďka úplně lítá, stahuje si všechny informace, to je teďka úplně v klidu. Tak ona jako to rozdejchala, ale už to vypadá jako tak, jako, že to dítě fakt se zasní. Víš, takový ten úplně ten pohled, tak samozřejmě teda děťátko vidělo, že maminka by to nedala, tak se jako zpřítomnilo a jako zafixovalo, jo. Ale vlastně pro ty děti tenhle pocit, že můžou fakt pracovat, že můžu i něco dělat, je fakt úplně skvělé. A jak jsem mluvila o tom zbližování, tak to bych taky vypíchla. Protože to bylo jeden vlastně z hlavních důvodů, proč já jsem plavala se svým synem. A s Arčou úplně to nikdy nezapomenu, když jsem jí fakt držela v tom náruči. Já mohla jsem s ní být a pak jsem si vylezla z vody a jenom jsem plakala, jenom takhle mi tekly slzy, prostě jenom dojítí a všeho. To je, já se to fakt pamatuju, tyhle chvilky, takže je pro mě i jednodušší teďka vám, novým rodičům s maminkem, to zprostředkovat, protože za mě je to posvátný a v tom fakt úplně vnímám to spojení té rodiny, která může díky vodě se navrátit na chviličku do takového toho úplného bezčasí, beze všeho, bez řešení nějakých věcí. Jenom se spolu potopit, tam spolu být, v té úplné přítomnosti a v té úplně v tom fakt fokusu jenom na to dítě. Ty prostě v tu chvíli neřešíš nic jiného. Máš tam prostě tu půl hodinu vodě, pak to samo, pak je fakt jsi zafixovaná, jste úplně propojený, aniž bys to chtěla, aniž bys věděla, že je to správné a že podle těch zásad, teďka trendů bys měla být furt zafokusovaná na dítě, furt přítomná, to je zás nemožný, mamky, buďte na sebe hodný a prozrávno, není možný. To zbavil, že se stává krát bázně. Takže ne, a tady máš právě ten čas, kdy to dítě ví, že tam jste fakt jenom spolu. A pro chlapy na to přijde úplně bombastický, protože my jsme spojení, že byli s dětma 9 měsíců. Pro nás je to takový jako přirozený, nebo to tam naskočí, že okamžitě. Ale ten táta, který je ve mníšku, ano, vlastně je u porodu, ale ten taky ve mníšku, tak může opravdu držet to svoje dítě v náručí. A to je teda za mě fakt obrovský velký. A potápět se s ním a vidět, co to dítě zvládá, vidět, jak leží dítě samo na zádech. To jsou prostě za mě mega věci, kde ten táta najednou vidí, že může s tím děťátkem dělat cokoliv. Že se tomu dědinu neskane. Že prostě to dítě zvládne všechno, když zvládne prostě půlční děcko samo ležet na zádech. A neutopit se.
tak máme v tom životě úplně všechno. A to mně přijde, že právě si odnášíte. Víš, jako, že to je věc, která tam zase zůstává. Vidět to svoje dítě, nejenom, že je uřvaný, tady někde jako máme na prstu, že, ale že může i dělat něco on. Že může on být ten, který taky provádí to děťátko o tou vodou a zároveň drží tu mámu, drží ten prostor, je tam ten táta jako ten, protože táta je síla. Maminka je ta péče a ta laskavost, ale ten táta, když je stoupno do té síly, tak vlastně si může úplně prožít do morku kosti. Hezký, že jsi ještě zmínila ty muže v tom plavání. A myslím si právě, že to pro ně může mít velký význam v tom, aby se přesně tolik nebáli, že se tomu dítěti něco stane, protože jak jsi říkala, že když takovýhle miminko přece dokáže ležet na hladině, tak jak jsi říkala, prostě to už dokáže snad všechno. Jo, přesně. A vždycky jich to říkám, vidíš to? No. To je, jsou tak nádherný dojemný chvilky, kdy úplně se zastaví celý svět, mám vždycky pocit, víš, jako, že se úplně všechno prostě zastaví. A jenom je tam ten úplně jedinečný okamžik toho, to je prostě úplně toho totálního vlastně spojení a důvěry. Protože ta důvěra, to je další vlastně z věcí, která nás provází. A je to důvěra ve vodu, důvěra v život, protože kdo z nás si prochází důvěrou v život? Že? To je obrovský téma. To teď řeším s mnoha lidmi, že vlastně to není důvěra. Život jako takový a pak přežíváme, pak se nám to nedaří, že jo? Pak jsme neřekli tomu životu, ano, to je celé důvěře. Ale důvěra v to dítě, že to dítě to fakt zvládne, že nemusím já furt bejt mu za prdelí a furt prostě jako... A pozor, tady je roh a tady, no, tušku tu se neber, tak špičelka. Pozor. A to je úplně pro ty děti vůbec ničem, je to do života neposunuje. Ale ve chvíli, kdy necháte dítě, ať si je prostě ručák, sám skočí do bazénu, do plave, chytne se, to je prostě obrovská důvěra. A zatím vším je ale důvěra v sebe. Důvěra v sebe jako rodiče, protože to si myslím, že by vyšlo na další podcast, protože to možná může být další podcast, protože důvěra, že jsem prostě se stala maminkou, že jsem se stala tátou, to je prostě, myslím si, že v dnešním světě úplně mega velký, protože vlastně všema systémama, který nám mají pomáhat, ať je to internet, ať je to cokoliv, tak jsme obrovsky znejišťovaní. Takže místo, abychom šli do té důvěry a do té podpory, tak neustále zkoumáme, kde to je dobře, kde to je špatně, co jsem zase jako nezvládla a ta důvěra se nám tam ztrácí. To úplně souzním a souhlasím. A je určitě pro mnoho rodičů a pro mě občas taky si v tom najít takovou tu svoji linii. A moc přesně neposlouchat třeba, co říká maminka nebo jiný obchodní nebo věci na internetu. Tak ono je fajn, že máme ty informace, ale právě tady to je podle mě těžké si v tom najít to svoje. Protože si můj názor je takový, že já přece pro to dítě vždycky dělám to nejlepší. Je to ta naše cesta, nám to takhle vyhovuje. Takže to si myslím, že je na tom jako hodně důležité si tady to uvědomit. Je to jedinečný a s tím třeba jiným sourozencem, to je zase něco jiného. Já tady mám prostě, jsem já a dcera a pak bude já a druhá dcera. Že ty cesty jsou prostě jedinečný, stejně jako my a ty naše děti. No, už to máme. Končíme v jedinečnosti. To je hezký. Mně už tam zase přišlo spoustu otázek, ale myslím si, že bychom to ještě hodně rozebírali a že potom budeme mít aspoň témata na ty další a další díly na příště. Budou určitě prostor i pro nějaké otázky, odpovědi pro rodiče, abychom je i takhle nalákali. A já ti teda moc děkuju, že jsme to takhle spolu vytvořili, že to nádherně plynulo. A jako v té vodě. A já se budu těšit moc na příště, na další plaváčku. Super. Tak plaváme v tom spolu. Ahoj. Ahoj.
Thank you.